15, Tomáš Sattler 69, Michal Pitek 71, Ondřej Tichý 86, Jiří Pecháček a 93, Michal Skuhrovec. Bejček v rohu. Ukázal přihrát Turkovi ten pas na Smetanu, skvělá střela. Ještě Mandelbaum trochu zatopil chomutovské obraně a stále se mu to daří. V útočném rohu. Přihrávka Foktovi před bránu, ten ještě rychle vyšle Štěrbu ze druhé formace dopředu. No a tohle je 1-1. Pecháčka tam napadá Pastor, ale Pecháček dokázal vyvést míček, vytvar. Přihrávka před bránu a nakonec to skončilo brankou v čase 10-16. Se Litvínov poprvé dostává do vedení 2-1 v tomto míček. Nemá úplně komu přihrávat a nakonec také přišel o míček. Tady ovšem Fok před branou, nedostane se nakonec ke střele. Bránící hráči se dobře postarali o jeho hokejku, tady ale rychlá dorážka Lince. Štěpa se zapojuje do útoku v obraně Smetana. Předal Turkovi. Fiala těsně dostal k míčku, tady nepovedená střela Bejčka, minul ten míček. Má to být zajímavá příležitost, tady ale Hulič, dobrá přihrávka, je to 3-2. Znovu Šafařovský, třetí formace Chomutova střídá. Na hrací ploše opět elitní útok. Pastor přidával Foktovi přes celé hřiště, přihrávka Pastorovi a je to 3-3. Krejčí nakonec si našel prostor ke střele, ale byla zblokovaná Šafařovským. V tom Krejčí bojuje tam o míček se Šnáblem a Chomutovští mohou dopředu. Turek to zkusil a tady ještě dorážka, která nakonec skončí v bráně. Stále Procházka, který se dostal až na útočnou polovinu, tady ale Kellerman přihrál trochu nebezpečně Šaršovi, ale vypadalo to, že měl situaci pod kontrolou. Fogt chtěl propasírovat na Pastora, podařilo se, Kellerman má také nějaký prostor, ale tady už je vytvár a zajímavé příležitosti, jednoduchá dorážka pro Procházku. Poslušné střídání po půl minutě na obou stranách. Smetana rozehrává Turek. Ale vystřelení rozehrávky. Procházka dokázal vystřelit. Skvělá střela včas. Kellerman na útočné polovině. Pastor rychle vrátil míček na obranou polovinu. Rozehrávat bude Hulič. Tam jsem ještě Tichý a Mandelbaum. No a Hulič to udělal po svém, dokázal skvěle vystřelit na Pastora, ten nedokázal zpracovat, respektive se k němu míček vůbec přes bránícího Kropáčka nedostal. V tom Kropáček tady mohl jít dopředu, ale Chomutov znovu míčku. Fok, prostor pro Lince, přihrává Pastorovi gól! Tohle je ono, ale bohužel jsme neviděli v záběru kamer branku, kterou vsítil Tomáš Skalic. V čase 54:08, tedy Litvínov znovu vede. Můžeme se na to podívat tedy z opakovaného záběru, alespoň opět výtečná přihrávka Daniela Huliče na Tomáše Skalice. Linz rozehrál Foktovi. Ten si přistrčil míček, byl tam střet, ale nebude se vylučovat. No a tady velká příležitost pro Litvínov a je to 8-6 v čase 55-55. Se Litvínov pop. Semerád. Štorek, zpátky Semerádovi, opět Štorek. Semerád, jeho střela tečovaná, změnila směr těsně před brankářem Stránským, ale tady šance pro Hocelíka a je to 9-6. Šafařovský, Semerád, Štorek, Semerád, Litvínov je kompletní. Chomutov, Pastor, musí poslat míček na bránu, ale nepodařilo se mu to. Fok to ještě zkusí
Chomutovští hráči mají daleko k dorážce. A tohle bude všechno ze zápasu 22. kola. Divoj Litvínov i po druhé v této sezóně dokázal přehrát Chomutov tentokrát na jejich hrací ploše tady v městské sportovní hale v Chomutově. Vítězí 9-7.